Nazdar lidi, tak jsem tady zase, mám dneska volno, bohužel, ačkoliv to moc nevypadá, třeba teďka, tak je pod mrakem, trošku poprchává. Já jsem vás chtěl vzít do parku, do Koen, teda do Yoshino Koen, a teďka přemýšlím, jestli teda to má cenu, ale myslím si, že když už jsem tady na půl cesty, takže se tam jakoby podívám, a nevím, jestli tady něco vidíte. Tady to je Yoshino. Tady jsem bydlel někde, tady dole, takhle, když se podíváte na ty domečky. Tak tady jsem bývával, bydlíval a teďka nevím, který to domeček je, asi těžko. Tam je možná, asi myslím, že vím, ale asi nevím, spíš nevím. Možná, že to ani není vidět tady odtaď. No a já potřebuju na autobus, já bych tam mohl dojít i pěšky, ale nevím, jak by mi to dlouho trvalo, takže se podívám, kdy mi jede autobus a podle toho se zařídím. Přemýšlím, jestli bych se ještě neměl jít najíst a tak dále, ale uvidíme, hlejte, já tady nebudu zase jako moc kecat takhle jenom do tady toho jednoho záběru, takže uvidíme, jestli se dostanu dneska do Yoshino Koen, jo? Takže dneska se do parku nedostanu z důvodu, že autobusy jezdí jednou za hodinu a půl a já jsem přišel zrovna, když odjel. Hodinu a půl prostě nikde jako čekat nebudu, jo. Takže jsem se rozhodl, že vezmu si to svojí starou cestičkou zase a vrátím se jakoby. Tady tudy jsem chodil každý den. Každý den do práce, když jsem pracoval ještě na pláži. Tak tady tou lesní cestou jsem vlastně chodil z domova pěšky do práce. Vlastně jo, teďka přemýšlím, ale jo, protože ono, když jste jeli autobusem, tak jste vlastně objížděli celý tady ten jakoby les. Sjeli jste do centra a z centra jste pak museli vlastně zase pěšky podél moře. No takže vlastně jste ušetřili za autobus, když jsem šel takhle a byl jsem v práci, dejme tomu, možná, že i o malinko dřív, anebo aspoň jakoby časově úplně stejně, jako když jsem měl tím autobusem. Takže jsem chodil tudy pěšourem a je to tady příjemný prostě. Takže není žádný problém. Dneska se do parku nedostanu, protože prostě nechci tam čekat a ono ani není to počasí úplně ideální, takže bych vám to spíš chtěl ukázat, až bude hezky. Jo, ono by bylo hezký i v zimě třeba. Jo, ale to zase musí být sníh a tady je sníh jednou za 3 roky jeden den, takže to nevychytám. Ať mě zase taky trošku vidíte, jo, tak vás musím pozdravit. Teďka se mi zdá, že ten monitor je menší než býval, ale to je možný tím, že si prostě nepamatuju, jaký byl. No a teďka jdeme k moři, dneska sice není to na koupání, není to ani na nějaký pelešení se asi u moře. Ale lepší než nic, lepší než drátem do oka, přátelé. Je takhle lesní cestičkou, jestli něco vidíte, no tak lesní, spíš silnicí, jako u lesní. Dneska jsem neviděl, jo, byl jsem taky, teďka jsem byl nahoře, tak tam je takovej bazárek. Ale fakt teda, jako ten opravdu, hele, ne ani bazárek, vlastně bazárek, ten, jak se mu říká, ten, no, já nevím, jak se tomu teďka už říká, ty vole. Prostě fakt starý věci, harampádí, prostě takový ten opravdu bungalov, ty vole, tam prostě zapadaný pán, ale už to není takový, jako to bejvávalo dřív. Dřív jste si tam prostě vlezli, něco jste tam vyhrabali, říkali jste a řekli jste, kolik za to chcete, on vám řeknul, tak 100. Dneska, ty vole, všechno už je to přes internet, oni vědí, co všechno stojí. Oni tak hned tu krabici těch staje, já říkám, můžu se na to podívat. Ne, to půjde na aukci, to půjde na internet, to půjde do toho. Ale je to tak, že jako ono, kdyby to tam nemusí mít ani už, jo. Asi to tam, ono asi to tak mají dneska, no, jako skladiště a pak to posílají na internet nebo přes internet. Takže se ani nevyplatí už dneska do tady těch starých krámků chodit a myslet si, že tam něco objevíte. Měl tam spoustu těch disk systémů, jakoby disket do Famiconu. Ani jsem se ho neptal na cenu, páč mi to bylo jasný, že se podívá na internet a řekne nějaký cifry, které tam jsou uvedený. Takže dneska už opravdu vlastně
nemá toto kouzlo, jo. Neříkám, že bych chtěl, ale mělo toto kouzlo, jo. Že když jste někam šli, tak občas jste našli nějakou prostě věc, která se tam válela a koupili jste to za pár šupů a mělo to nějakou hodnotu. Dneska už fakt ne, dneska už všechno je to daný. Přijdete, ale tady to 1000, 2000, jo, žádná. A nebo právě, tady to jde na aukci, tady to jde na to, no, takže nemám z toho radost. Ale uděláme si dneska hezký den, myslím, že nenechám si zkazit náladičku. Jejača. Jdeme lesní cestou, jdeme vzhůru, nejdem, jdeme dolů. Tady byl někde hřbitov, mám dojem, ale asi už jsem ho přešel. Tak to jsem se dostal do tunelu, protože moje cestička je zavřená, tam se něco staví, tam se něco předělává. Takže asi po 5 letech jsem šel svojí cestičkou, kterou mi zavřeli. Ale nevadí, já doufám, že vylezu, kde potřebuju, ale začínám o tom dost pochybovat teda. To je přesně ono, přátelé, jdete, říkáte si, zajdu do krásného parku, bude super den, tam si natáhnu krovky, budu odpočívat, dám si oběd. Takže zjistíte, že se dostanete sice do Jošino, tam zjistíte, že vám jede autobus do parku asi za hodinu a půl a nechce se vám tam pěšky, protože už toho máte dost. A říkáš si, dobře, tak se z toho nepodělám, tak se seberu a půjdu pěšourem k moři. A to je kousíček, no jo, jenže ta cestička moje lesní, kterou jsem chodil tenkrát každý den, tak ji samozřejmě zavřeli a budou tam něco stavět. Je to jediná cestička, která vede z Jošina ze zhora pěšky k moři. Je to asi 30-minutová cestička k moři. Oni ji zavřou, zrušej a teďka to znamená, že k moři se prostě nedostanete. Nedostanete. Musíte do města. Z města extra cestičkou. Takže to máte tak na 2 hodiny. A jako jsem nemálo nasranej prostě, jo. Já vím, jo, já si říkám pohodě. Klídeček, nic se neděje. A teď já vůbec nevím kudy, jo. Tady je to všude zavřený, prostě, ono. Tady to je nepochopitelný prostě, jo. Takže mě to vyvede tunelem úplně na druhou stranu. Tady vůbec nevidím žádnou cestu, tady mi to asi pod silnicí někam, ty vole. Já vám to ukážu, kudy jdu, ty vole. Jo, tady třeba jeden most a jdu po druhém mostě, tady je nějaká řeka dole. Jako sere mě to, no, protože jsem chtěl jít k moři, ty vole, jsem byl tak 5 minut od moře. A teďka už jsem zase úplně na druhé straně, že jo, no, a tady vůbec nevím, co to tady je za cestu, ty vole. Oni vůbec neřešej tady, jako v Japonsku extra, tady v těch různých to, že se chodí pěšky, to nikoho nenapadne, protože všichni jezdí autem. Když jedete za barák, kde jsme odpadky, tak by nejradši jeli autem. Všichni jezdí autem. A to sice skutečně fungují, tady je to zahrad, tady je to úplně, jo, to je humusárno, no. Tady to ani nikam nevede už, jako, jo, tady když takhle vylezu, tak tady je konečná, tam je to zaplocený a tady vyrost prostě ten, jo. Takže já musím vlastně tady k silnici, zase k dalšímu tunelu a já přemýšlím, jestli tady ten tunel. Možná, že tady ten tunel vede k tomu moři, sakra. Já to ještě zkusím, ty, možná, že se mi to povede. Tady to je dobrý hůkot, ty vole. Hezky projede nákladák kolem mě, ty vole, mě to tady úplně rozmašíruje. Ty vole, nebojím se ničeho, jdu. Krásný vejlet, ty vole, místo parku. Tak máme dneska krtkování, tunelování. Něco jede zase.
žiju, přátelé. Ještě stále žiju a vidím světlo na konci tunelu. Vidím světlo na konci tunelu. Jsme u sopky Sakurajima, dneska ale není vidět. Je v mracích schovaná nahoře. Tady pištroni jezdí na, jak se tomu říká, na surfingu, windsurfingu, nebo surf, wakarimasende, nandakakore. Dneska sopka teda ještě tam je vidět, že z ní lítá prach a síra netopíra. Je to tam pěkně zaprášený, jak je na té pravé straně. Ty kráso, no, už jsem dlouho nebyl u moře, to je ty vole, jako cestičky mi všechny zavřou. A co má člověk chudák dělat? Nevím, co budu dělat, ty vole. Možná jsem se sice dostal, ale co teďka dál? Tam mají vynikající hamburgery, ale strašně drahý. Já jsem tam totiž pracoval. A když se podíváte na ten domeček, já vám ho ukážu. Tadyhle ten malej takovej, ten vedle toho velkýho. Tak tam jsem pracoval, to je hamburgerárna. Restaurace. Jedna z nejdražších tady, protože jako hamburgera si dát fakt za 300 korun nechcete, anebo aspoň já teda ne, no, jako, ale byli dobrý, byli skvělý, úplně když se to otvíralo, když já jsem vlastně tady začal pracovat, jsme to otevírali, tak ty hambáče byly naprosto neskutečný, neskutečný, veliký, dobrý, úplně luxusný. Nějak podle mýho spíš trošku nahoru, kvalita tak trošku mírně dolů, velikost také dolů, všechno dolů, návštěvnost dolů, no nakonec jsem z toho vůbec neměl dobrý pocit, za začátku fakt super místo a dneska to asi nebude o ničem, jako no. Myslím si, že už tam nebudou ani moc lidi. Ale jako nevím, no, co bych dneska ještě jako podělal, protože opravdu nic se mi nedaří. Tady vám ukážu sopečnou vivřelinku. Sopečná vivřelina. Vypadá to jako takový oválek, takový šutříček, balounek. Ukážu vám, jak plave. Já doufám, že bude plavat frér. Hej, no vidíš to. A jsem mokrej, ty vole. Čura medáne. Už je venku. Už je zase tady, frajer. A já jsem mokrej, ty vole. Tak
Já jsem od rána ještě jsem se nenapil, ani jako vody myslím, ani jsem se nenajet. No vlastně počkej, já jsem si koupil onigiri, mám dojem jedno. Jo, já jsem si vlastně koupil to na Tomaki. Ale já zjišťuju, že jsem takovej jako celodenní cestovatel a že si nikdy nedovolím jakoby jít někam na oběd, což je hrozně smutné. Protože jídlo mají všude dobrý. A já vždycky jako říkám, je, to je peněz. Jo, to je přesně ono. Jo. Když jsem si kupoval basu piv za 1000, tak nic. A teďka jídlo za 1000, to už je něco jiného. Takže já se musím naučit fakt tyhle jako si dopřát nějaký žvanec taky, protože potřebuju, jako ne potřebuju, jako ne potřebuju, ale bych si rád pochutnal, no. Malinko mrholí, ale opravdu jenom úplně tak jako nepatrně, takový, ani to není cítit vlastně, jenom trošku je to vidět, že mrholí takový. Ani ne, jako není to déšť, mrholení ve vzduchu. Já se musím napít, ty vole. Jsem úplně vychcíplej, ty vole. Až na to já si vždycky koupím něco sladkýho. To mi moc nepomáhá, ale ty vole. Fakt, ty vole, mám rád ty Sprite, třeba bych si mohl dát Spritečka. Sprajtíčka si dáme, dejte mi korunky. Ty vole, čem mi to dáváte? V deseti jenovkách, ty vole, mám pytel, mě vítr neodnese, ty vole. Že mě vítr neodnese teďka, pojď ven sprajte, občas najdu takhle za tou lanou plechovku, kterou si tam někdo zaplatí, a pak ji tam nenajde. Že tam zapadla takhle úplně za rohem, asi nějaká starší člověk asi neví a nechá jí tam, ale tak ji tam taky ale nechávám. No.
Tak jsem si zajezdil autíčka. Jak se jmenuje? Inicia Rudy, nebo tak nějak. Tady nejslavnější autíčková hra. Minule jsem si pořídil kartu saveovací. Tak jsem si dneska udělal profil nový. Já jsem měl kdysi dávno, a to je tyva, před 6 lety, takže jsem si udělal nový dneska, a stejně tam zase nepůjdu, takže. A teďka bych se chtěl najíst, a jak mě znáte, tak já a jídlo, ty vole, to asi nedáme. Tady v podstatě otevírají restaurace hlavně večer, jako na večer, takový ty dobroučký. Přes den to buď máte nějaký takovej ten jakoby fast food, nebo takový ty velký řetězce, ví klasický, něco jako McDonald's, ale a ne McDonald's, to bych urážil ty restaurace, ale takový ty nic moc, no. Takže nevím. Na Indii dneska nemám chuť. Jako čínskou restauraci bych si někdy jako rád si dal, ale já vůbec netuším, kde tady máme čínskou restauraci. Že bych si dal nějaký pekingský, nebo já mám rád tu polivku jejich, takovou pálivou. Nevím, jak se jmenuje, já jsem si ji dával pravidelně v Praze. Jak se jmenuje ta slavná čínská polivka? Netuším, tyva.